Dámy a pánové, vítám vás u nového videa z Helldivers. Povedlo se nám dokončit předchozí Major Order a tím jsme si zpřístupnili Exosuit Emancipator, který jsem rozebíral už včera. Odkaz budete mít vpravo nahoře, pokud vás to zajímá. Ale hnedka na to nám došel briefing ohledně nový velký operace a s tím i nový Major Order. Tahle ta operace se jmenuje Enduring Peace, nebo trvající mír, chcete-li, a jedná se o první fázi. Předtím, než si ji rozebereme, tak bych vám tak nějak chtěl připomenout, že like, odběr, sdílení a podobně vždycky potěší a v popisku pod videem najdete odkaz na herní obchod XZone a na můj Discord server, kde si můžeme třeba spolu Helldivers zahrát, pokud chcete. Teďka už se jdeme podívat na tu novou operaci Enduring Peace. Jedná se o první fázi a briefing k ní nám říká, že nadešel čas zaměřit se na Terminidí superkolonii na planetě Meridia. Naši vědci v podstatě udělali zbraň z experimentální substance a Helldivers budou mít za úkol provést několik specifických útoků, aby tak nějak zrušili nebo zničili tady tu hrozbu, kterou pro nás ta superkolonie představuje. V první fázi této operace je potřeba zajistit si bezpečnou cestu na planetu Meridia a udržet několik planet, který v podstatě nám tak nějak zajistí přístup k planetě Meridia, dokud nezískáme dostatečné množství prvků známých jako Dark Fluid, temná kapalina, řekněme, aby se z toho dala udělat zbraň a aby se to dalo tak nějak použít na bojové frontě proti právě Terminidům. Jedná se o naprostou prioritu, jakýkoliv další ztráty planet a podobně jsou v podstatě akceptovatelné, aby se zajistil úspěch tady téhleté operace. Jinými slovy, Helldivers, serte úplně na všechno a splňte tenhle Major Order. Aktuálně v době nahrávání, což znamená zhruba o 10:30 ráno, nám zbývají 2 dny a 6 hodin na splnění tady tohohle Major Orderu. Zadáním je, že na konci tady toho Major Orderu musí superzemě mít nadvládu nad třema planetama. Nad planetou Fenrir 3, Angel's Venture a Turing. Fenrir 3 a Angel's Venture jsou aktuálně naše zcela bez problému a co se týče planety Turing, tak o tu aktuálně bojujeme a jsme na 48%, co se týče osvobození. Pokud se tím pádem neobjeví nějaký úplně šílený problém, který by nám do toho hodil vidle, kde by nám prostě přes noc Terminidi zabrali Fenrir anebo Angel's Venture, tak bychom měli být relativně v pohodě tímhletím tempem to vypadá. Samozřejmě máme kolem nějaký další planety, které je potřeba bránit, jako třeba Akamar 4, který se aktuálně brání proti Terminidům, a máme i nějaký další planety, které by bylo dobrý zabrat, ale ty nejsou jako úplně priorita. No a samozřejmě stále se snažíme osvobodit Vernon Wells na straně automatonů, Marfark, který je tak nějak ztracený, Charbal 7, tam je to v podstatě to samý. Těch planet, o který bojujeme, je sice celkem dost, ale tady ty automatonský jsou teď na vedlejší kolej a primární jsou teďka opravdu ty u těch Terminidů, hlavně ten Turing a udržet prostě Fenrir a Angel's Venture, což zatím vypadá, že nebude úplně velký problém. Snad zatím to vypadá docela v pohodě. Uvidíme, kam se vyvine tady tenhle ten další Major Order, kam se vyvine celá tady tahle ta operace, protože ta věc, kterou vlastně máme použít jako zbraň následně, ta Dark Fluid, temná kapalina, řekněme, byly už aj nějaký, řekněme, údaje ve hře, že na pár základnách, kde se to vyvíjelo, tak se to tak trošičku pokazilo a změnilo se to v malou černou díru a pár vědců tam umřelo a tak podobně, takže to vypadá taky poměrně zábavně, řekl bych, ale uvidíme, kam se to vyvine. Dost možná, že se tím opravdu zbavíme Terminidu na nějakou tu dobu a potom třeba přijdou právě Illuminate, aby nahradili tady tohleto vákuum, když přijdeme o jednu nepřátelskou frakci, než se Terminidi zase nějak seberou, no anebo to způsobí další mutace a vrátí se třeba takový miláčci z prvního dílu, jako jsou Hive Lordi, co jsou obrovský červy jak z Duny, který se tak nějak jako plazí bojištěm, vytváří bug breach absolutně všude, kde jenom můžou a spawnují spoustu dalších malých brouků, což by bylo velmi zábavné vidět ve hře a s tím, že na spoustě planet vídáme a jejich kostry a jejich pozůstatky, tak bych se tomu úplně nedivil, že by se objevily. Každopádně uvidíme, jak říkám, máme ještě 2 dny a 6 hodin na to zabrat planetu Turing a udržet Turing, Fenrir a Angel's Venture, což nezní úplně špatně, vypadá to velmi použitelně. Takže myslím, že tenhle ten Major Order by neměl být zase takovej problém.
Vedle toho máme taky nějaký menší zprávy od novýho CCO, tedy Chief Creative Officer, což byl původní CEO, který se tak nějak vyjádřil k tomu, že usilovně pracují na tom velkým rebalancovacím updateu a podobně a že opravdu dělají, co můžou, aby to mohli co nejdřív vydat, ale aby to bylo opravdu kvalitní, detailní a pořádně udělaný, aby to zkrátka dobře opravdu stálo za to, tak uvidíme, jestli to vyjde třeba už příští týden nebo začátkem měsíce už nějak nebo za dva týdny, uvidíme, já myslím, že čím dřív tím líp, ale hlavně když to bude, no, pořádně dodělaný, a když to nebude nějaká rychlokvaška jako některý ty peče, který jsme měli doteď. Klidně mi dejte vědět dole v komentářích, co si vy myslíte o celý tady té změně a vývoji v Helldivers a co si vy myslíte o tom novém Major Orderu a třeba co by vás dál zajímalo. Já mám teďka v plánu se trošičku vrátit tady k Dark Souls sérii a podobně a možná i začít Elden Ring, když se blíží, řekněme, celý to DLCčko a tak podobně, ale z Helldivers je to pro dnešek asi všechno. Jenom připomínám, že v popisku pod videem je odkaz na herní obchod Xzone a na Discord server, kde si spolu můžeme Helldivers třeba i zahrát, pokud budete chtít. Klidně mi dejte vědět dole v komentářích, jak si Helldivers užíváte vy a jak se vám třeba bojuje s broukama, jak vám funguje ten novej mech a podobně. Já vám děkuju za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme i u dalších videí.